Scoopers, je to skupina, která hraje grunge, neboli jistou odnož alternativního roku, no a pojďte si pobavit, pojďte si poslechnout a pojďte si taky zapařit. Jedem! Skupina The Scoopers. Ahoj, rodinu. Tak to pojďte, to se nic neděje, já si přelezu někde.
Dobrý den, dobré odpoledne, dobrý podvečer. Jsme kapela Discovers.